To je Aša. Tak už jsem si dala 4 panáky, tak jsme chvíli. Teď už samo. Doufej, aby se to tak jako přečetlo samo, že? Tak. Trochu jiná. Jako dítě jsem byla moc poslušná, trpěla jsem až příliš velkou úctou k autoritám a přála jsem si, aby mě měl každý rád, aby mě všichni chválili. Můj táta byl naštěstí disident, ale kdyby byl komunistický papaláš, mohla ze mě být třeba i druhá Marie Kaprhelová. Takhle jsem toužila být spíš třeba jako Božena Němcová. Položit trnovou korunu na hrob Karla Havlíčka a pak cestou ze hřbitova vyřvávat Say no to the devil, say no. Přesto jsem vstoupila do SSM, protože mi řekli, že musím ještě studovat. A to byla taky asi ta největší chyba, že jsem šla na školu, kterou jsem studovat nechtěla. A nechala se slisovat. Vlastně jsem se slisovala sama. Okrájela jsem se po stranách a nahoře přistřihla, co převejvalo. Křidýlka. Jsem tam, mívám ale záblesky jasného vědomí. V těch zlomcích vteřin vím, že něco není v pořádku. Něco se dere ven, mám toho plnou hruď a plný břicho. Mám pocit, že puknu, že to ze mě vystřelí jako vetřelec. Ale než se to stane, je okamžik prozření pryč a zůstane jen tíseň v prsou a smutek. Asi jsem se lekla a zavřela jsem brány, zvedla padací mosty, ucpala všechny škvíry a nepustím to. Bojím se to pustit. Co jsem to tak hluboko zadusala, že to nemůže ven? Stojím opřená o futro dveří, kolem stolu kamarádi a všichni se baví. Muzika, čaj nebo víno, to už nevím. Ale ta, která tu stojí, nejsem já. To se ta druhá Kateřina zmocnila mýho těla a dělala si, co chce a je jí úplně fuk, že nesouhlasím, že v duchu křičím. Není mě slyšet. A všichni si myslí, že ta osoba, co se opírá o futra, jsem já, jenže já už to dávno nejsem. Tak kdo teda jsem? Na to jsem si už jednou odpověděla. Jsem Kateřina. I když možná trochu jiná, než bych chtěla. A přitom stačí udělat krok, natáhnout ruku a pustit. Člověk by ani nevěřil, jak je to hrozně těžký. Uvolnit sevření, rozevřít dlaně a otevřít do kořán, volně vydechnout a pustit to všechno ven. No, já jsem ženská, když jsem je rodil. Je škoda! Jsem nevěděla, co na to říct. Zkusit! Teď takový jako zaplať pán Bůh pro city. Za city. Neměla by s tou holkou jít k psychologovi? Zase a zase. Už je to tady znovu. Pokaždý, když mám s dětma nějaký potíže, přicválá máma s nápadem navštívit odborníka, aby přišel na to, čím to je a co s tím. Já se s žádným psychologem radit nehodlám, řekla jsem jí do telefonu. A jak to chceš teda vyřešit? Asi to nechci řešit totiž nějak. Myslím, že některým věcem se musí dát volný průběh. A když na mě Tereza ječí a spírá mi a řve, že jsem zlá macecha a žádá máma a pak po mě ho něčím hodí, je to sice docela šílený a řve mi to dervy a někdy kvůli tomu i brečím, ale říkám si, že aspoň si na mě může ten vztek vybít. Nemusí ho v sobě dusit z přehnaný obavy, aby neřekla něco špatně a nedotkla se mě, jak jsem to měla celý život já. Jako dítě jsem neustále předjímala, jak by se asi máma nebo babička nebo táta mohli cítit, kdybych něco udělala nebo naopak neudělala. Snažila jsem se plnit jejich přání dřív, než si řekli a neustále trpěla pocitem, že jsem něco zanedbala a oni teď budou nešťastní. Tak na sebe teda teď s dětma řveme jako tuři a pak se dojemně a vřele usmiřujeme. Protože jim je to nakonec taky vždycky líto. Prostě emoce, láska, nenávist, vztek, něha, co je na tom špatného. Tak to prostě chodí. Zaplať pámu za ty city. Vždyť bez nich bychom mohli být klidně mrtví. A poslední. Oknem chaty se to jmenuje. Oknem chaty se viděla Marušku. Šla k nám za babičkou. Táhne se jako mučednice. Proboha, jak ji křivdím, umřelý manžel. Marii se šlo těžce.
Jakoby na nohou měla olověné boty. Jakoby její ruce byly z kamene, vlekla se silou vůle, hlava byla těžká. Mohla by jí spadnout na zem a kutálet se uličkou dolů až na roh a po asfaltce ke kolejím. Několikrát by na nich nadskočila a pokračovala by dál až na dálnici. Krok za krokem. Táhne nohy. Byla jsem s ním 40 let. Vyšla jsem z chaty. Měla bych jí říct upřímnou soustrast. Neuměla jsem si představit, že bych to teď dokázala vyslovit. Nebo je mi to hrozně líto. Dáš si kafe, teto? Zavolala jsem na ní do zahrady. Seděli s babičkou na dřevěné houpačce. Ne, děkuju, podívala se na mě a pak dodala, jsi moc hodná.